Dobrý den, dámy a pánové, tady opět Atarada, vítám vás zase na kanále. A určitě se divíte, proč hraju opět Metal Gear Survive, ale je to tím, že já jsem si tady trošičku farmil tu postavu. Přišel jsem o spoustu věcí a spoustu jsem jich získal. Chodil jsem po mapě a scháněl jsem borce, co tady prostě najednou potřebovali zachránit, že jo? Zjistil jsem, jsou tu nové potvory ve stylu, že je ani všema nábojema nedokážete zabít. Ale o tom později, když ji potkáme. Abych vám nevyzraděval děj. A teď se nám tady objevilo. Objevilo se nám nějaký distress signal, který je absolutně nevím jaký, protože jsem myslel, že už je ten, že je to konec příběhu. Ale ono to vypadá, že konec příběhu se nekoná. Takže, my se transportujeme teda sem. A já osobně jsem zvědavý, co tam bude, protože příběh už vlastně dá se říct skončil. Tady už nás nic nečeká. A já mám teďka takový strašně veliký problém s mědí. Protože nejdřív, jak jsem měl strašně moc mědí a málo střelného prachu, no tak se to teďka prostě otočilo a všude je střelný prach a nikde není měď. A já nemám náboje, takže než se někam vůbec vydám, tak není tu nějaká tma? To já si tím, že je noc. Tak, já si toto vyzbírám. Ne, to jsem nechtěl. Skra. Si toto vyzbírám a udělám velmi jednoduchou, krásnou věc. Hodím si to do basky, udělám si náboje a teprve potom se někam můžu vydat. Je to velmi praktické řešení. Takže teď se vrátím jako vůl do basky. Udělám si náboje do poslední zbraně, která náboje nemá. Což je ten můj šestiraný revolver 44. A potom se teprve vydáme někoho zachraňovat. Máme 14 mědi, takže by nám to mohlo udělat všechny náboje. A sami uvidíte, kolik toho mám. To si doplním. Vítkové náboje to nepoužívám. Asi spíš bohužel, protože už mám vylepšené náboje devítkové. Určitě si dodělat brokovnicové náboje. Uvidíte, že brokovnici jsem si vylepšil, má kolimátor a světlo. A tady tyhle mám moc jich teda neudělám, no. 10 nábojů do Magnuma. Takže, jo, jinak přepínání na kolimátor zaměřovat se dělá shiftem. Jo. Takže to by se měli přebyto. Tady víc toho nemáme. Na dvojce máme našeho Colta. A revolver. Tam taky nic víc nemáme. A budeme teda chodit primárně zase s lukem a nebudeme to nějak hrotit. Jdem přece jenom zachránit nějakého borce. Change equipment. Shift. Měl bych mít teda všechno přebito. A jdeme teda na hlavní dějovou linku, asi, nevím. Nevím, co se tady teďka stane, koho máme zachránit. A jinak basku jsem si už přestavil, jsou tam ty vylepšené věci. Jednu radu vám dám, neničte si ty starší věci. Ono se to opravdu nějak nevyplatilo to zničit. Protože tady se počítá úplně všechno. Mohl jsem jít vrchem? Já si to chci. Aha, to je úplně na opačné straně. To je tam. No a tam se dostanu jak asi. Nevím, já to zkusím vylézt tím vrchem. Ale tamhle nahoru jsem jako v životě nešel. Vůbec nevím, co tam na nás může čekat.
A já doufám, že se tam teda budu moc dostat. Ti borci tady normálně to slezali. Jasně, že tady někdo musí být. Co to za kraj je? Nevím, co to je, ale chci to. Okapi, aha. Já jsem čekal, že tady vaši vlci do toho. Jazyk okapi, tože to nevím, tyjo, co mi to ani dá. Já to teďka moc nechci sbírat, ale bohužel jsem na ně narazil. Myslím, že na okapi jsem ještě nenarazil tyto hře. Oh, man. Jsem jak Legolas. A já si myslím, že ta cesta povede asi tady vrchem. To nebudu muset celé obcházet. Doufám teda v to, že to půjde nějak takhle přejít. A vypadá to, že ne. Že tam se musíme dostat tím, že to celé obejdeme. Jinak když jsem hrál za kamerou, tak se stalo to, že se tam objevil takový obrovský dinosaurus, kterému nebudu vysvětlovat, co dál. Dostal jsem první rare zvíře a přibyly tam celkově nové potvory, takže už míň narážím na ty bazmeky zombícké, ale víc narážím. Já jsem se mohl tady transportovat. Aha, tak se vrátíme na bejsku ještě jednou, no. Pohoda, však to se nic neděje, času dost. Důležité je mít tu měď, že jo. Jsou všechno věci, které už mám strašně moc, ale tady strašně moc mizí strašně rychle. Ano, střelný prach. Teďka je střelný prach všude moc. Jsou nějaký firing unity, to se hodí taky. Zbírání taky mohli udělat třeba nějak ještě rychleji. Jinak pokud si dáte nějaký vedlejší úkol ve stylu pozbírej 10 toho, pozbírej 10 tam toho, tak je dobré prostě ty basecamp takhle obejít ty místa. Kde máte vlastně ty transportéry. Si budu možná moc dodělat i náboje konečně doplná. Piano wire, ano, divíte se, k čemu je tady tyjo drát do piana. To se používá na vylepšení tohohle silnějšího luku. Jinak zjistil jsem, že jakmile vám ten hmotnost stoupne na 170, tak vy se už nepohnete a začne vám to tak trošku ubírat životy. Takže jakmile jste nad 170, tak už máte celkem solidně problém se pohnout, protože vás to prostě nepustí, nebudete se moc hýbat. Vrátíme se sem a zachráníme toho borce potom. No, borkyni. Nevím. Čekal jsem, že dostanu aspoň nový recept, ale asi se nic nekoná. Vycraftíme si ty náboje, které jsou pro nás životně důležité. Kterých je opět jenom 4. Super. Já jsem čekal, že ty mědi dostanu teda o dost víc. No. Stream to bude opravdu krátký dneska. Já opravdu chci jenom zachránit toho neznámého a potom rychle vypadnout. Kde to máme? Tady. Určitě bude v cestě zase milion dalších bazmeků. Jo, to je obrněnec. Ano, o tom jsem se právě
bavil, že ano. Čím díl to držíte, tím větší damage. Dobře, takže hlavu... Jo, jinak, když se aktivoval ten bonus, tak čím větší odměna, tím máte víc bonusové odměny, že jo? Takže jsem dostal 2x3800 teďka zrovna. Já se jim chci vyhnout, nechci se zaplétat. Ale jak to tu chodí, tak určitě tady bude zase ten... ta rostlina v zemi. Ten brouk. Či co to je? A 180 metrů tady v tomhle je dost. Ono se to nezdá. Ale ne, tam je ten velký borec a... Tyhle velký výbuchy dokáže celkem solidně přivolávat. A to já nechci. Je nějaké skladiště, tady jsem za ní nikde nebyl. Tak schválně, co tu máme? Snad něco dobrýho tu bude. Hard, aha, dobře, takže když to posedu, tak tady všichni přijdou. Jak z těch hardových beren padají dobré věci a hlavně recepty poslední dobou. Like Protective Helmet, to jsem myslím, že ani nemám. Jinak hodně se mi teďka zvedla to je nějaká tma v té hře. Nepřešel jsem to já už. Že já jdu někam úplně jinam. Já mám pocit, že jsem se teďka ztratil. No počkat, to je ta řeka, jenomže já nemám tam celou tu mapu. Počkat, to je co toto zase? Dobře, takže tam nejdem. Aha. Ajej. Jsem neudělal tu blbost, že bych si dal jídlo. Na ty ohníváky se podíváme příště. Ale bude to určitě něco, jak byl Man of Fire. Si ho dobře pamatujete, jsem... Prostě byl to Volgin, ano. Z Metal Gear Solid 3.
na ohniváky se podíváme příště a já mám takový pocit, jak kdyby tady ty příšery přidávali pořád víc a víc. Bonusky se hodí. Ale kdo to je tohle? Vypadá jak nějaký voják. A je to příběhovka, což mě fakt překvapuje. A dneska mi dokonce najelo, že je tohle 100 Metal Gear Solid beta. Takže tam se ještě může cokoliv stát, cokoliv změnit. A to mě fakt hodně překvapilo, protože jsem měl pocit, že si kupuju plnou hru a ono to tak není. Tak, jdeme sem a... zjistíme teda, co se sakra děje. A proč je tady ten nováček? Tak, který ty jsi, chlape? Dneska vypadají skoro všichni stejně. Charon Corps, aha. Žeby? I can't say when we might make it home. But this world could very well have more surprises in store for us. No, to jsem teďka říkal. See what you come across out there. You just might find the key to getting back. Jak vidíte, tak všechny ty týmy jsem si dal na C-čko, jenom ten... ten hledačský tým je prostě na D-čku. Aha, se bych myslím. Aha, tak asi teďka se mi to drželo už naplno. Můžu hrát i s hráčema teďka v open worldu. Aha. Ten je zpět. Aha. Nové oblasti. Tak to jsem zvědav. Captain, I've detected a new memory board. Nepovídej, nečekané. For details, check your iDroid. Musíme vyudit něco, protože je to aspoň věc, která se nekazí. Já jsem se toho jídla musel zbavit ve velkém, protože jsem měl tolik jídla, že už jsem byl těžký a nemohl jsem sbírat ani věci. Takže většinou si u sebe nechávám tak 2-3 kousky od každého. A neřeším to. Co jsem to dostal? Light Protective Helmet. Aha. Která je slabší než tu, co už mám. Dobře. No, čekal jsem teda víc od tohohle dílu. Tady prostě nic není. Tak, a ty jsi který? A já jsem si tady dával ještě jednoho borca. Electrical Engineer. Cčko. Tohle jste kdo? Charon Corps, tyjo. Kdo to je? Já ho asi narvu normálně do Exploration týmu. Protože on jako... Ještě tam pořád jako není, tyjo, co? Co je zač, že jo? Takže já ho tam asi ještě nechám. On to chce asi jeden den, herní den počkat. Než se uvidí. A... container, medium size, memory board, nečekané, takže si ještě skočíme pro ten container. A to bude konec dnešní super krátké epizody, která bude mít pouhých cca 25 minut. Určitě. Určitě všichni do mě bouchejte.
Ale sepeš mi kamo. Čekáš, že tady dám nejhnedka, takhle někdo narazí. Vyzbírám potom, že vypadá to, že tu je zase plno věcí. A mě to tak nebaví chodit tamhle nahoru. Vždycky ten největší problém, jak se tam sakra mám dostat. Ten most mi mohl tady prostě, na to, že mám tolik prostě prostředků, jo, tak ten most se tady klidně mohl dostavit. Bylo to určitě i lepší, no aspoň, že tam jde rychle vylézt. Mě by zajímalo, co se stane, když ten kontejner zničí, jestli se to nějak vysype, nebo nějakého easy kontejneru to asi zkusím, protože tam ta škoda by nebyla tak velká. Tam jsou šedé a zelené věci, takže co to máme? Materiál case. Věci, které jsem absolutně nechtěl. Tracker, tyjo, který vás bude trackrovat, tyjo, až kam si kvěří. No přeběhnu, já si ho nebudu všímat, nechápu, proč to teda dávají pode mě, aby mi to jako tu cestu nějak stížili, když já to prostě nemůžu obejít. A vůbec nemusím hrotit nějaký dvorce. Osil. Iaček. Co to máme? Stainless steel, toho mám už taky moc. Mě na té hře nejvíc je to, že to nejde prostě nějak vypnout. Aby ta baba prostě nekecala tam. Tady bývají vždycky v těch policích jsou nejlepší věci. Ten tečka mám tolik, že těch granátů si můžu vyrobit habaděj. Firing unit modrý vždycky. Zivin. Čtyři tisíce. To máme tak desku za každou 20 tisíc jen tak. No nic, vrátíme se na bejsku a tím vlastně tohle mini epizoda skončí. Protože si to necháme na potom. Při další to bude memory board a to ví co všechno, tahle celá pa je vlastně jenom na 60% odhalená, takže tam bude ještě podle mě nějaký příběh tam bude. Co pak mi dáš? Ale je to strašně velký nedostatek baterií, obyčejných baterií, pomocí kterých si já opravuju ten elektrický ovušek. Takže dáme panové, díky, že jste se podívali na tohle super krátké video s tím, že jsme zjistili, že příběh neskončil tam, kde měl skončit. A já se s vámi pro tuto chvilku loučím, mějte se hezky a čau.